Dobrý večer, dámy a pánové. Moje jméno je Pavla Lukešová a já vás srdečně zdravím na 11. setkání Brněnského kulturního parlamentu, tentokrát v online vydání. Je tu se mnou dneska několik hostů, které byste snad měli slyšet a vidět, tak doufám, že nás technika nesklame a všechno bude fungovat. Co nás dneska čeká? Já poprosím kolegyni, aby připomněla výborně. Co nás dneska čeká? Tak za chvíli předám slovo panu radnímu pro kulturu Markovi Fischerovi, který ve své prezentaci představí novinky z úrovně města za posledního půl roku. A v tomto kontextu bych vás ráda vyzvala, pokud máte jakékoliv dotazy, tak v pravé části vaší obrazovky byste měli vidět panel, do kterého můžete vepsat své otázky, na které posléze budeme odpovídat. Klidně pište už teď, všechno uvidíme. A po prezentaci pana radního bude dostatek prostoru na jejich zodpovězení. A ve druhé polovině našeho setkání pak přivítáme hosta z Prahy. Jakub Bakule pracuje na Ministerstvu kultury České republiky v kabinetu ministra jako analytik a specialista na kulturní a kreativní odvětví a našemu brněnskému publiku představí nově vzniklou strategii podpory kulturních a kreativních průmyslů odvětví a také i následně jemu budete moci pokládat otázky. Tak a teďka už předávám slovo panu radnímu. A poprosím ho o prezentaci. Díky. Já zkusím spustit tu prezentaci a doufám, že ji uvidíte. Tak věřím, že tomu tak je, když tak Pavlo, jestli můžeš mnout hlavou, že tomu tak jako skutečně je. Jo, OK. Tak, já vás ještě jednou zdravím. Mám pro vás nachystanou prezentaci, co se týče novinek, nazval jsem ji Kultura v roce 2021, tak se k tomu rovnou můžeme posunout. První věc, kterou bych rád tady prezentoval, tak je akční plán kultury na příští dva roky. Aktuální verzi najdete na tom zkráceném linku, který je tam vpravo dole na tom prvním čtverečku. Strategii jsme připravovali na odboru kultury na oddělení koncepce a rozvoje. Vychází ta strategie vlastně ze akční plán vychází ze strategie, která byla schválena již v roce 2018. A je rozdělena, ten akční plán je rozdělen do čtyřech oblastí. Je to systém a koordinace, mapování, data a aplikace, a infrastruktura a akce. Jedná se o 31 aktivit, plus byla doplněna aktivita COVID, aktivita nula, která teda překvapivě v té strategii kultury nebyla. Nicméně vzhledem k situaci jsme ji tam tedy dodali. Veškeré ty aktivity jsou setříděny taky podle priorit. Jsou tam čtyři priority: kritická, důležitá, běžná a nízká. A celý ten akční plán, který vznikal v uplynulých měsících, tak je teďka v procesu schvalování. V minulých týdnech jej měla možnost připomínkovat odborná veřejnost. Vyzývali jsme jak formou našeho pravidelného newsletteru, tak na sítích. I některým to šlo přímo do mailu, hlavně co se týče například ředitelům našich příspěvkových organizací. Ten akční plán byl teďka minulý týden jednomyslně po dlouhých diskuzích schválen na kulturní komisi města Brna a momentálně nachystán na to, aby šel do rady a následně 8.12. do zastupitelstva. Jsem připravený zodpovědět dotazy, případně zde mám i mé milé kolegyně z odboru kultury, které se na vzniku toho akčního plánu podíleli a kteří jsou dneska tady i v roli takových moderátorů a vůbec produkce dnešního kulturního parlamentu, který tady probíhá poprvé formou tady 100% online. Co vás určitě zajímá, tak je další věc.
to je rozpočet, který v uplynulé době velmi rodíme a snažíme se připravit tak s ohledem na ty výpadky veřejných financí, aby jsme vůbec sestavili, tak bohužel ty výpadky jsou natolik velké, že musíme i trošičku v tom provozu se mírnit a škrtat ten provoz, který v minulých letech rostl, což tady vidíte v tom čtvrtém obrázku, tak teďka o nějakých 5,7% sekáme oproti tomu minulému roku, ale furt je tedy vyšší, než bylo v letech 2019, případně 2018. Ty výpadky města Brna jsou jak z daňových příjmů, tak z připravovaného zrušení superhrubé mzdy. Dohromady ten odhad je asi tedy 2,7 miliardy, jak vidíte, a těch úspor v běžných výdajích v kultuře je to za 63,5 milionu korun. Návrh rozpočtu počítá s běžnými výdaji ve výši 1,15 miliardy v běžných výdajích a 51 milionů v investičních výdajích. Tady máme rozklad, kde těch 63,5 milionů v těch běžných výdajích bereme. Nejvyšší část je u příspěvkových organizací přes 26 milionů korun, v individuálních dotacích 8,5 skoro milionů korun, 3 miliony v programových. Bohužel bereme i to navýšení, které se nám podařilo dostat do letošního rozpočtu z Jihomoravského filmového nadačního fondu 5 milionů korun a činnost odboru 20 milionů korun, v čemž je započítána asi 10 milionová rezerva, kterou jsme vytvořili z letoška, ale která prošla minulým zastupitelstvem, ale o kterou teďka přicházíme. Tady se můžete mrknout na vývoj rozpočtu v uplynulých letech. Jak jsem již zmiňoval, tak po tom velkém navýšení, nebo těch navýšeních v minulých letech, teď v důsledku té krize jdeme o něco níž, nicméně stále se pohybujeme v částkách, které jsou vyšší než ty rozpočty v roce 2018-2019. Je to přiznat, že tam jsou teda i navýšení platové. Tak to ještě nechám chvilku ten slide, abyste se mohli podívat, případně tu prezentaci potom umístíme na stránky Brněnského kulturního parlamentu, jak jste zvyklí, tak si tam pak můžete stáhnout a podívat se i doma. Tady jsou ještě srovnání běžných výdajů v čase našich příspěvkových organizací. Nutno podotknout, že to nejde úplně srovnávat, protože tak, jak to vidíte, například v Národním divadle nebo ve Filharmonii, tam dost hrají roli bienále, což znamená v roce 2020 v Národku Janáčku festival a v těch lichých letech je to zase u Filharmonie Moravský podzim. Tady ještě srovnání kapitálových výdajů, vidíte ten modrý sloupeček úplně tam vlevo, tak to je ještě rekonstrukce Janáčkova divadla. A co vás asi zajímá nejvíc, hlavně ty nezřizovaný, tak je vývoj dotačních prostředků v posledních letech. Vidíte, že to docela strmě stoupalo a bohužel teď bude muset trošičku klesnout. Věřím tomu, že ty veřejné finance se někdy dají zase dohromady a že můžeme potom zase ty rozpočty v příštích letech, jak bude ta ekonomická situace lepší, upravovat. Něco k dotacím. Letošní dotace, teda dotace, které se hodnotí na příští rok, tak celkově se jedná o částku 36 milionů korun po těch 3 milionových úsporách. Bylo vypsáno 9 programů, ve kterých nám přišlo 327 žádostí, z toho většina tedy jednoletých, asi 10% na dvouleté. Veškeré informace máte na tom webu dotace.brno.cz, kde potom budou i ty hodnocení a stejně jako loni bychom vše chtěli mít schváleno
na únorovém zastupitelstvu a následně podepisujeme smlouvy a vyplácíme peníze. Tak to bylo tady řeč čísel. Věřím tomu, že bude jako dost dotazů k tomu, který jsem připraven tady s pomocí kolegyň zodpovědět. Dostávám se k prezentaci takového milého projektu, kterým se zabýval v uplynulých měsících odbor kultury, především tedy Katka Havelková a další, se kterým jsme šli ven tento týden v pondělí. Od dneška přibyla i anglická verze, a to je web Sochařské Brno, který je další z produkcí tady mezi odborem kultury a odborem městské informatiky ve spolupráci i s Masarykovou univerzitou. To je web Sochařské Brno, který naleznete na tom webu sochařske.brno.cz, případně budeme rádi, když nám dáte i like na Facebooku. A to je doména, která je pod tím obrázkem. A co to vlastně jako celé je? To taková aplikace, kterou když se teďka podíváte, tak uvidíte spoustu informací o umění ve veřejném prostoru. A nejen to, máme tam jak GISový mapy k jednotlivým těm objektům, který si můžete rozkliknout a podívat se i případně na nějaký 3D modely, tak jsou tam i informace o projektech, které realizujeme z úrovně města. Jsou to zejména Sochy pro Brno a další. Jsou tam i informace o soutěžích sochařských, které připravujeme, a připravujeme taky online tematické stezky. Zatím máme velmi hodně reakcí, povětšinu pozitivních. Budeme rádi, když si to projdete, koho to zajímá. Myslím si, že určitě se v tom najde, a budeme rádi, když nám případně dáte i nějaký feedback, a pokud byste našli nějakou realizaci, kterou jsme tam zatím nezaznamenali, tak nám určitě dejte vědět a my ji tam doplníme. Tady vidíte, jak to zhruba vypadá momentálně v reálu. Jsou toho i různé legendy, můžete si tam filtrovat podle autora nebo podle různých dalších kritérií. Například ty žluté, to jsou památkově chráněné objekty, ty černé jsou nechráněné. To je tak asi z mé strany momentálně vše a těším se na diskuzi. Tady máte ještě případně mé kontakty a i veřejný kalendář, který je tam k dispozici. To je za mě všechno momentálně. Tak děkujeme. A já vidím, že nevidím žádné otázky. Tak dávám prostor. Určitě se hlaste. Jsem čekal otázek spoustu, to jsme si ani nepřipravovali, že bychom měli nějaký v záloze jako fejkový, který případně bychom tady mohli jako dodat. Každopádně vidím, že tady nás sleduje asi 37, 38 zúčastněných, na Facebooku 25, takže... Tak se nestýďte a pokládejte. Nevidíme nic. Tak můžeme přejít k další prezentaci a třeba se ještě někdo osmělí jako následně. Dobře, tak abychom vás teda nezdržovali, pokud to nic nechcete, tak já požádám našeho dalšího hosta, jestli je tady napřímo. Tak jestli jsem dalším hostem já. Tak jsem napřímo dokonce a pokusím se teda nazdílet prezentaci a snad vás to teda nějak pozbudí k otázkám, až na teda chvíli času. Tak, um,
Tak, doufám, že vidíte v pořádku. Když tak mě to zkuste říct, Pavlo, jo? Je vidět prezentace? A jsem slyšet. Ano, jo, děkuju. Tak, mám nějakou kratší prezentaci, která má 3 normální slajdy a jeden děsivý. A v zásadě se týká 2 oblastí. Jedna je podobná strategie rozvoje kulturních kreativních odvětví na celostátní úrovni. A druhá je vlastně plán obnovy, který se jí týká úzce, protože má financovat z velké části, respektive ty nejambicioznější iniciativy. Ale vlastně ten Národní plán obnovy, to, co Ministerstvo kultury předkládá v něm, tak jde nad rámec kulturních kreativních odvětví a asi bylo dobré to odprezentovat jako celek a toho se týká ten jeden větší slide, který, když budete mít trpělivost, tak můžete i přečíst. A prezentaci teda předpokládám, že poskytnu někde na webu přes Brno, a takže to vlastně můžete přečíst i o tom. Ale rozhodl jsem se ve výsledku vám prostě ukázat, co komisi posíláme, abyste chápali nejenom, kam chceme dávat peníze, ale jaký je zatím smysl a měl to nějaký rámec. Obecně kulturní kreativní odvětví mají ten problém, že vlastně je to ten věčný souboj české ekonomiky, tvrdý infrastrukturní projekty versus investice do lidí. Investice do lidí se prostě poslední dobou nějak nenosí v těch rámcích, jsou složitý, ta kultura do toho spadá jasně a má kvůli tomu ty problémy, protože ty projekty jsou měkký a často ty efekty nejsou přímo viditelný a u kulturních kreativních odvětví do toho ještě vlastně zasahuje ten největší problém a to je, že oni jsou vlastně značně provázaný s tím kulturním sektorem, který je třeba nekomerční, ale bez něj vlastně neexistují. A pořád se u nás traduje nějaká myšlenka o tom, že vlastně kultura je nějaká dotovaná oblast, která nevytváří žádný hodnoty, teď myslím hodnoty ekonomický, ty nějaký společenský a umělecký, dejme tomu ještě, a uznaný vlastně jako v široké veřejnosti jsou, ale ty ekonomické a se pořád ještě úplně nedaří. Proto si vlastně myslíme, že jako ten přínos naší strategie musí být v tom, aby se tohle zohlednilo, aby se nastavilo vhodné prostředí a aby se poměrně jasně zmapovaly ty dopady kulturních kreativních odvětví. A což vlastně je tady v nějaké naší analýze těch největších problémů. A jeden z nich je, že právě ty kulturní kreativní odvětví jsou přesně chyceny mezi kulturou a podnikáním, ale vlastně doslova, že nespadají ani přímo do kompetence Ministerstva kultury, ani přímo do kompetence Ministerstva průmyslu a obchodu, a což je zásadní problém, protože jakmile jste ve vzduchu prázdno, tak jste prakticky neviditelný. Ta praktická neviditelnost pro státní správu byla daná i tím, že neexistovaly komplexní data. Sice máme prostě satelitní účet kultury, máme nějaká další data, ale často to zachycuje jenom některá z těch odvětví a ty data nejsou dostatečně komplexní a vlastně i teď při různých dotačních programech na záchranu kultury, který jdou nad rámec KKO, tak vidíme, jaký zásadní problém je, že stát nemá jasnou představu a jasný data o tom, kolik lidí se kde pohybuje, jak náročný ty programy budou, kolik vlastně peněz bude v nich potřeba. A od toho se vlastně odvíjí i ty problémy při nastavování administrace. A ty data jsou poměrně jasný a to, že není jako jasná strategie, tak to je taky jasné, jsou jednotlivé oborové strategie a design, dejme tomu, prostě rozvíjí MPO, kinematografii rozvíjí Ministerstvo kultury, ale plno oblastí ve vzduchu prázdnu, v souvislosti s Brnem je asi poměrně jasný, že ve vzduchu prázdnu je na státní úrovni gaming, který vlastně produkuje podobnou hodnotu jako kinematografie, nebo minimálně v Evropě prostě během 15 let toho, co se rozvíjí, tak za 15 let stihnou předstihnout prostě ten 100letý vývoj v kinematografii. Ale od státu není přímo podporovaný. A neexistují samozřejmě tím pádem ani instituce, které by ho podporovaly a neexistuje ani financování na tyhle oblasti. A kooperace je taková ta právě naše oblast investic do lidí, která je nejvíc omezená. A určitě mi potvrdíte, že i na lokální úrovni je poměrně jako složitější financovat různé konference, respektive když se financují, tak to právě financují kraje nebo města. Stát to má poměrně zamýšleno jako ad hoc a nemluví o nějakých menších projektech, protože vlastně největší problém a kulturních a kreativních odvětví je v tom, že to jsou všechno mikropodniky a jednotlivci a tím pádem všech těch projektů musíte dělat velké množství, což je vždycky administrativně náročný a nikdo vlastně zatím, nebo my si myslíme, že jo, ale do téhle doby nikdo moc nerozlousknul, jak některý z těch věcí tím pádem províst. A k těmhle problémům samozřejmě máme jasné opatření a strategii. Zítra budeme konzultovat nějakým uším asi v rámci prostě 100-120 lidí ze státní správy a odvětví.
ale jak strategii kulturních kreativních odvětví, tak státní kulturní politiku bychom chtěli konzultovat samozřejmě veřejně a jakmile uděláme tady to kolečko u obou, který se blíží ke konci, tak i vyvěsíme veřejně na web Ministerstva kultury a myslím si, že vlastně ta naše role není jenom jako představit strategie, ale možná pozbudit nějakou větší debatu, což mám někde v posledním slajdu, jako nějakou šanci do budoucna, jak ta kultura se může dostat možná z toho, nebo z té nepříznivé situace, který je dneska. No a tady vlastně asi nebudu to rozpitvávat, i když vlastně ve výsledku možná díky absenci dotazu mám trochu víc času, ale v zásadě ještě jakoby k těm problémům jsou prostě teda řešení. U institucí je to tak, že vznikne oddělení kulturních kreativních odvětví na Ministerstvu kultury. Chtěli bychom, aby bylo i systemizované místo na Ministerstvu průmyslu a obchodu, kde tady ta agenda se tak jako rozpadá mezi asi 6 až 7 lidí, a který má nějaký přesah mezi sebou, ale je poměrně složitý potom mezirezortně spolupracovat. A zároveň si myslíme, že by se měl transformovat Státní fond kinematografie na fond audiovize, aby vzniknul aktér, který dokáže začlenit ty další odvětví, které mají podobné potřeby, jako je televizní tvorba nebo gaming, ale vlastně nemají někoho, kdo by je dokázal zaštiťovat. A to, proč bychom chtěli jako nějakým způsobem tohle dělat přes fond, je to, že za prvý fond je jedna z těch nejlepších věcí, co Ministerstvo kultury má, ať už co se týče fungování, ale hlavně fond má možnost vlastně financovat tu kulturu i třeba přes rok, což je jeden z velkých problémů státu, že má vlastně vždycky fiskální rok a víceletý programy se třeba administrují, takže ten člověk si musí žádat znova a je s tím víc administrativy, není to efektivní. A samozřejmě v kultuře víte, že plánování prostě není nikdy na rok a je to pro vás složitější. U strategie je to poměrně jasný, ale souvisí s tím nějaký metodický vedení a nějaká jakoby ustálená definice kulturních kreativních odvětví, kterou jsme teď představili a chtěli bychom, aby se vlastně jako prosadila v té státní správě a bylo to sjednocený a vlastně nějaký podobný metodický vedení i ohledně té definice. A kooperace se teda týká jako kooperace ve státní správě nebo respektive v celé veřejné správě i s lokálníma aktérama, ale týká se spíš i síťování uvnitř toho sektoru. Financování je červený, protože o tom se chci dneska bavit. A data jsem poměrně jasně vysvětlil, každý z vás chápe, jaký je to problém, a že u nás nejsko, když jsou trošku nespolehlivý, vlastně v Brně jste jako jedni z mála v nich mapovali, tak chápete, co je s tím za problémy, na lokální úrovni se to dá ještě čistit ručně, na celostátní je to problém a bez znalosti dat, tak se vlastně dál nepohnete a i hůř se čistě politicky prosazuje ten obor, když nemáte v ruce jasná data, kolik přispívá k HDP, protože to, co má třeba statistika kultury, tak není jasný přehled. No, a kdo bude mít zájem, tak určitě se máte šanci dostat potom k celé té strategii, k akčnímu plánu i k nějakým veřejným konzultacím a všechno to bude přístupný. A tady se posunu k tomu, co Ministerstvo kultury předložilo v Národním plánu obnovy, který se skládal poměrně narychlo z první etapy, kdy se zjišťovala absorpční kapacita, na kterou vlastně nepotřebujete vyloženě konzultace se stakeholdery, ale rychle skočilo k finálnímu plánu. Takže ty konzultace se stakeholdery začaly probíhat vlastně ve stejnou chvíli, v kterou už Česká republika konzultuje s Evropskou komisí. A proto jsem tady i vlevo dal ty svoje dva děsivé odstavce v angličtině, kde doufám, že nechybí plno členů, ale v zásadě, abyste si, až ta prezentace bude poskytnutá, mohli podívat na nějaký smysl toho, proč to předkládáme. Ale má to čtyři větší oblasti. A jedna z nich právě reaguje na to, co představil tady Marek, a to je to, že bude zásadní výpadek v regionální kultuře, která vlastně nějakým způsobem drží kulturní infrastrukturu na vodě, teda nad vodou. A bez kulturní infrastruktury nezačnete rozvíjet ani kulturní kreativní odvětví, který se od ní odráží. A většina toho plánu národního obecně se nerozpadá vyloženě na regionální úroveň. A já vlastně jakoby přiznaně tady říkám, že tady tu jedničku Ministerstvo kultury nemá moc samo za sebe vylobovat celkovou a bude potřeba nějaká větší spolupráce. A zároveň si myslíme, že z logiky věci dává smysl, aby i ta administrativní zátěž se následně přenášela na nižší úroveň. A jednak, aby to bylo rychlý a efektivní. A taky prostě, že ve smyslu devoluce je prostě jasný, že ta lokální kultura sama nejlíp ví, co je potřeba a ty lokální instituce k tomu nejlíp odpovídají. A to je nějaká širší teda komponenta, která asi 3 miliardy by měly do kulturní infrastruktury tvrdý, a kde ta absorpční kapacita víme, že je přes 15 miliard, kdybychom měli ty peníze na účtu, tak můžeme okamžitě vlastně začít závazkovat.
ale myslíme si, že samozřejmě i 1,5 miliardy by mělo jít na nějaká stipendia a na soft projekty u těch nejpostiženějších odvětví, tak jak vlastně už některá města se snaží držet nad vodou a konkrétní oblasti. Naopak samozřejmě některá odvětví budou nejspíš růst i 2021, to je ten oblíbený gaming, který asi vlastně díky tomu, že plně digitální prakticky, tak ho tahle krize nezasekne. Nic, nebo my prostě poslední krize 2009, tak jsou jasné studie, že vlastně naopak mu to občas i pomohlo. A protože tam vlastně přecházela další kvalifikovaná síla. Takže to je vlastně jednička, a dvojka je k tomu komplementární, ale jsou to vlastně programy celostátní, kde je jasný, že nestačí tu kulturu nějakým způsobem jenom podržet, ale je potřeba ji trošku modernizovat, a to jak technologicky, tak digitalizovat ve smyslu virtuální reality, a digitalizace movitého i nemovitého kulturního dědictví. A je tam teda specificky investiční projekty pro divadla, kde my máme jako ministerstvo kultury, vidíme nejblíž k té absorpční kapacitě, ačkoliv divadla spravují města. A byli jsme schopni to už i v té první fázi nějak dobře ocenit. A tady bych měl asi teda říct, že v tom svém samopalu slov a ty peníze jsou na roky 21 až 23, takže všechny ty částky jsou uděleny třeba na rok. A to, co vlastně tady bylo jasně představeno, a tak rovnou říkám, že nám je jasný, že ty peníze jsou málo, ale aktuálně má vlastně ministerstvo kultury tak nějak předjednáno asi 2,5 miliardy z těch 8, které se týkají těch posledních dvou částí, které nás vlastně jakoby do toho národního plánu dostaly, protože ten se skládal na základě hospodářské strategie, která teda vzniká, ale hospodářství se samozřejmě jakoby čistě s kulturou dlouhodobě nějakým způsobem nepracuje. A jsou tam nějaké zárodky kreativní ekonomiky, kam kulturní kreativní odvětví spadají, ale vlastně není tam přímo pilíř kultury. A takže vlastně ministerstvo kultury tam vlastně strčilo do těch dveří tu nohu skrze kulturní kreativní odvětví a skrze to, že jsme měli hotovou strategii a poměrně jasnou představu, a jak a co chceme dělat, a vlastně i tím, že to je první strategie, tak to splňuje ty nároky toho, že to mají být vlastně okamžitý investice, které se nezakládají velký nároky na rozpočet do budoucna, ale jsou to jednorázové investice, které tu republiku někam posunou, což my si myslíme, že jsou. A ta trojka u těch reform, tam jsou dvě nejzásadnější reformy. První je legislativní změna Státního fondu kinematografie a druhá legislativní změna je status umělce. To jsou obě věci, které jsou poměrně nutné, tak když se to zdůraznila. A pak to jsou konkrétní akce u ministerstva kultury, které vás asi jako nebudou zajímat, ale mají mu umožnit, aby prostě fungovalo efektivně, mělo větší kapacitu. A to je nějaká digitalizace, zejména grantového systému, vznik a oddělení ať už kulturních kreativních odvětví nebo analytického oddělení, restrukturalizace projektové kanceláře, aby byla schopná tady ten národní plán obnovit, ale vlastně i čerpání se evropských prostředků úspěšně zvládnout. No, a poslední teda vlastně se váže k té naší strategii, kde byste měli vidět konkrétní oblasti, a kam by ty peníze podle té strategie měly jít. Ty největší jsou samozřejmě fond audiovize, který jde v takových vlnách, aby 2021 se ten film vlastně zvednul, 2022 trochu méně a 2023 mnohem víc peněz, a jakmile se zahrne gaming, audiovize, protože to je dáš nějaký odhad, kdy k té legislativní změně může dojít. Kreativní vouchery v Brně taky znáte, chtěli bychom je udělat celostátní, je to už hodně vykročení ministerstva kultury ze svých zajetých kolejí, ale je to dáno tím, že nikdo jiný než mi to neudělá, a myslíme si, že vlastně teď v krizi, kdy zvlášť malí a střední podniky, nejvíc mikropodniky budou hodně šetřit a nebudou mít šanci nějak inovovat, tak je prostě šance kulturní a kreativní odvětví jasně začlenit do toho inovačního rámce České republiky skrze kreativní vouchery, a má to další přidané hodnoty, ale znovu bychom chtěli prostě debatovat o tom, že by to mělo být distribuovaný, co se týče těch firm po krajích. A co se týče kreativní galerie, to by měla být celostátní, protože to dává smysl, ale pokud bychom to nedělali po krajích, tak je velká šance, že to vycucají velký centra, což teda Brně je jedno z nich, Praha je druhý, ale ostatní kraje by si třeba na to nesáhly a už by to nesplnilo ten smysl pro nás, aby kulturní a kreativní odvětví zohlednilo vlastně každý kraj. A viděl tam nějaký přínos, viděl vlastně, s kým spolupracují, jaká je tam nějaká struktura třeba. A to je vlastně, pokud to ještě teda jste udrželi pozornost se mnou, tak to je Národní plán obnovy, kde teda říkám vlastně za tu jedničku, kterou jsme měnili v návaznosti i na druhou vlnu, i na to, že Evropský parlament se vložil do toho, že kulturní a kreativní sektory potřeba podpořit v návaznosti na to, že třeba React EU, který je součástí tady toho celého balíčku Next Generation EU, tak vlastně nejde na kulturu, ačkoliv tam byla zmíněna,
tak ta jednička vlastně je změnou v té naší komponentě, která reaguje samozřejmě i na dopady superhrubé mzdy, a kde jsme prostě změnili to, co jsme měli původně v srpnu plánováno, a ještě předtím jsme vůbec začali pořádně veřejně konzultovat. A budete mít samozřejmě možnost k tomu říct cokoliv, klidně ten slide potom i vrátím. A tady je teda nějaký můj závěrečný slide, který se pokusím se na něj dostat. Který samozřejmě vychází z dvou věcí, a jedna je, že o kulturu se samozřejmě má starat ministerstvo kultury, ale jako aktér má omezené možnosti. A druhý je, že samozřejmě o kulturu se má starat sama kultura, která má taky omezené možnosti, ale možná spojení prostě tohodle se něco posune dál. A my jsme trošku zažili, že ta kultura tím, jak je pestrá, z čehož samozřejmě čerpá, ale při vyjednávání různých praktických opatření má vlastně strašlivě malé lobby, protože ta prostě 100 malých hlasů je podstatně méně slyšet než prostě jeden o trošičku větší. A při vyjednávání různých balíčků a prostě ve výsledku dochází spíš ke střetu jednotlivých odvětví, což je teda moje zkušenost, nemusí to být prostě tak všude, ale vlastně viděli jsme to u COVID kultura, kde jednotlivé asociace se perou o to, komu zamezí přístup víc než o to, aby to bylo prostě třeba správně nastaveno s ohledem na to, že třeba někdo přerušil činnost, protože už vládě nevěřil a teď dostane balíček a je otázka, jestli je oprávněný žadatel, což řeší ministerstvo kultury. A teď prostě je otázka, jestli to takhle jde dál, anebo jestli se podaří nějaká nevídaná shoda na tom, a jak postupovat prostě i ohledně národního plánu obnovy. A není to nějaký obvinění kultury, je to spíš o tom, že vlastně se pohybujeme, a pro mě jako důležitý slovo asi bude perspektiva, a my se pohybujeme buď naprosto v nějaké jako úzké, kdy jsme oborově zaměřený, anebo naprosto nějaké jako už hodně široké, kdy se jako bavíme o těch kulturních hodnotách a o tom, co kultura znamená pro český národ. A vracíme se někdy k Masarykovi, ale nechybí mi ta rovina mezi tím, kdy je prostě nějaké spojení všech aktérů, a co se týká i vlastně lokálních samospráv a nějaké praktické lobby, ale za kulturu jako celek a ne za ty jednotlivé odvětví. Ministerstvo kultury samozřejmě v tom může prostě hrát roli. Doufáme, že třeba i ty naše strategie, i to, že předkládáme v Národním plánu obnovy a chceme to veřejně konzultovat, tak prostě připraví nějaké hřiště na tuhle veřejnou debatu, a kdy dojde k nějaké shodě. A možná jsou prostě i další vhodnější kroky, jak může ministerstvo kultury pomoct, nebo jak může kultura pomoct, nebo jak se můžou spojit. A mě přímo teď jakoby jiný než v tom, co jsem představoval, nenapadly, ale můžu napadnout i vás. Já se dělám různé poznámky o mapě soch aktuálně v Brně a Gisový, a můžu k tomu přidat prostě další vaše návrhy a budu za ně rád. A dole máte dokonce nějaký kontakt, kdybyste prostě si ty návrhy rozmysleli do budoucna, tak budu rád, když se ozvete. Dával jsem teda svůj Gmail, a ne ministerský mail, je to jedno. A máte i telefonní číslo, kdybyste si chtěli popovídat. A to je nějaký návrh, myslím si, že ale prostě u Národního plánu obnovy a prostě jeden souhrnej dopis za oborové asociace, lokální samosprávy, hospodářskou komoru, svaz průmyslu a dopravy udělají víc než 30 dopisů, který už premiérovi a vicepremiérovi z kultury a včetně samozřejmě ministrovi kultury někdo už poslal. A zatím vlastně jakoby ten tlak po kapičkách se vyloženě neprojevuje. Ale jako abych nebyl jenom pesimista, tak prostě kultura z Národního plánu obnovy dostává o 2,5 miliardy víc, než někdo na začátku přípravy počítal, a podařilo se něco vyjednat. Tím teda se vzdávám svého slova a zkusím se připojit zpátky a zrušit tady prezentaci. Jakube, děkuji. Děkujeme moc. A já si tam zapnu. Tak děkuji ještě jednou. A určitě se nebojte pokládat otázky i na Jakuba, některé už tady padly. Nicméně já se teďka vrátím k panu radnímu, kterého tady taky pěkně připojím teďka, a budu mu postupně pokládat otázky, které jste nám položili jak tady do Teamsu, tak na Facebook. Takže první dotaz od Zdeňky Kujové. Kolik bude mít Jihomoravský filmový nadační fond rozpočet na rok 2021? Zaznělo, že ubyde z navýšení. Jde tedy o 5 milionů korun od města plus 5 milionů od kraje, dohromady tedy 10 milionů na rok 2021? Já můžu potvrdit,
že v návrhu rozpočtu na 2021 je těch 5 milionů za město. Nemám žádné signály, že by nemělo být za kraj, takže zůstane to na té hladině 10 milionů korun, stejně jako v uplynulých letech. Dobře, děkuji. Tak, další dotaz. Dobrý den. Chtěla jsem se zeptat, jestli je aktuální situace s přechodem Národního divadla pod Ministerstvo kultury, nebo jaké jsou k tomu případné podmínky. Možná tenhle dotaz může zodpovědět jak Marek, tak Jakub. Jo, jasně, to budu rád. Tato myšlenka jako není nová, nicméně teďka je v kurzu a je v kurzu díky tomu, že jsme ji jako vznesli takovou jako trošku bombu do těch jako klidných vod posledních let. Já jsem o tomto hovořil již někdy před rokem, jak se všemi těmi, no, oběma ministry kultury, který se mezi tím zde vystřídali, tak s paní ministryní financí Šilerovou někdy loni na podzim. Nikdy se k tomu nějak jako moc neměli vůbec tuto diskuzi s náma jako otvírat a načínat, ale vím, že kdykoliv třeba pan ministr, ať už Staněk nebo Zaorálek přijel do Brna, tak tu otázku od někoho vždycky slyšel, protože jak jste viděli na těch grafech a by the way, celou tu svoji prezentaci jsem tady nahrál a můžete si ji stáhnout z toho chatu. Tak když si pustíte a uvidíte, jaký jsou prostředky, které město Brno vynakládá na provoz Národního divadla Brno, tak zjistíte, že to je skoro 500 milionů na běžných výdajích a ono už i před tou koronakrizí to bylo jako dlouhodobě celku jako neudržitelné, proto ty debaty jsme vedli již předtím. Teda my jsme se tu diskuzi snažili restartovat, oni nikdo moc neslyšel. Zároveň na ministerstvu tedy je nějakou dobu připraven zákon o veřejných kulturních institucích, o tom jsme se taky bavili, dokonce myslím si, že v programovém prohlášení vlády, ale mám takový pocit, že na tom ministerstvu trošku na něj padá prach a taky úplně ho nikdo zatím jako nezvedl. Jo. Takže teďka jsme v té situaci, jaké jsme, tak už jsme nevěděli, jak to jako nastartovat tu diskuzi. Jako, tak jsme vypustili tady tuhle mediální pecku a ona ta diskuze se jako zahájila. Jo. A samozřejmě nejedná se jenom o nás, jedná se i o Národní divadlo Ostrava, s Ostravákama to samozřejmě konzultujeme taky. A myslím si, že během příštího roku budeme se snažit nějakým způsobem ty jednání vést. A za nás je to o tom, že prostě Divadlo Národní v Praze zřizuje ministerstvo. Na Moravě ani ve Slezsku žádnou divadelní instituci nezřizuje. A myslím si, že jak brněnské divadlo, tak ostravské, to jste viděli třeba i na Cenech Thálie, tak troufám říct, že má prostě tu úroveň, že by mohlo být zařazeno do nějaké takové páteřní infrastruktury, co se týče divadel, ale samozřejmě ty diskuze budou velmi složité, protože těch peněz ani na státě není tolik, nicméně z našeho pohledu prostě půl miliarda ročně. To nám potom dělá to, že Brno vlastně vydává nejvíc peněz na kulturu nejenom v České republice, ale v Evropě. A Ostrava je na tom dost podobně. Takže budeme jednat. Myslím si, že asi bychom chtěli vědět možná i nějaký ten osud toho napsaného a připomínkovaného zákona o veřejných kulturních institucích, který zatím nikdo z toho šuplíku úplně nezvedl. I to by třeba mohla být cesta, ale prostě za nás všem, a tady to musím říct, že jak vedení Brněnského divadla, tak víceméně ta celá ta kulturní fronta je v tomto Brně, minimálně v Brně teda jako nebývala jednotná, protože samozřejmě všichni si uvědomují, že jakmile by se to financování změnilo a to ministerstvo pomáhalo víc než nějakými 40 miliony ročně v tom našem půlmiliardovém provozu, tak samozřejmě by nám těch peněz zbylo víc a mohli bychom je investovat jinam v kultuře. To je tak asi za mě.
Budu rád, když kolega Pakula zareaguje, ale nevím, jestli úplně jako může. Proč bych nemohl? Jo, v zásadě to asi jako tři roviny. První je, že vlastně logicky si myslím, že prostě tohle téma jsme schopni všichni odblokovat asi až po volbách, kde prostě před volbama je asi dobrý vyvinout na všechny strany. A ten tlak, který tady už byl několikrát, ale vlastně si nepamatuju, že by byla strana, která by netvrdila, že chce 1% na kulturu a co se týče rozpočtu ministerstva kultury. Byly to poslední dvě volby, to slibují všichni, dokonce myslím, hnutí ANO mělo 1,5% a některé další měly taky odvážně. A to se bavíme ale o procentu bez církví. Aktuálně má ministerstvo kultury rozpočet žádná 67%. A tohle to navýšení na 1% prostě by dávalo smysl. A pak se můžete bavit o tom, že prostě zafinancujete jak další příspěvkové organizace, tak zafinancujete i tu novou oblast kulturních kreativních odvětví, tak aby prostě tam byla nějaká kontinuita po tom, co dejme tomu dojdou peníze z Národního plánu obnovy po roce 2023. Mně to velký smysl dává, ale má to za mě dva problémy. První je, že už takhle ministerstvo kultury prostě masivně je ministerstvem příspěvkových organizací, což by prostě tohle akorát tu jeho roli rozšířilo a prostě znova to jakoby v úvozovkách ubírá tu jeho roli v jiných oblastech, ať už živého umění nebo čehokoliv jiného, kde já samozřejmě chápu, to je jako propojený, ale je to prostě věčná kritika o tom, že ministerstvo sponzoruje pár velkých organizací a tohle byl ten další krok tímhle směrem. Takže jakoby bez ohledu na to, jestli vlastně, bez ohledu na to, jestli je to dobře nebo ne, tak vlastně jako je to otázka, jestli to dobře, myslím, pro Brno, kde to je celkem jasný, tak je otázka, jestli to vlastně i má smysl pro to ministerstvo. A tím se dostáváme vlastně k tomu, že ta veřejnoprávní kulturní instituce je vlastně nějaký kompromis mezi tím, kdy stát prostě začne mnohem víc podílet. A týká se to samozřejmě i třeba městských divadel, který prostě některý z nich jsou financovány městy, ale mají vlastně přesah do krajů a mají návštěvnost z krajů prostě mnohem větší z toho města, ale táhnou to ty města z velké části. Ten návrh samozřejmě jako návrh, no. A návrh jsme vlastně plánovali 2019, že uděláme sérii veřejných konzultací, protože když jsme to téma nějak otevřeli neoficiálně, že bychom návrh vytáhli z šuplíku, tak prostě samozřejmě půlka sektoru je jednoznačně pro, protože to má velký smysl, a druhá půlka je prostě strašně opatrná o tom, jestli jim to moc nevyplatí, a je otázka, jak to bude přesně nastavený. To vlastně bez nějaký větší debaty tím pádem není možný předložit prostě jako návrh a musí se nejdřív prodebatovat, to se kvůli koronaviru prostě otevřeně nestihlo a nemá smysl to předkládat do sněmovny, která už neschválí nic, co aktuálně v ní neleží a za nás jakoby a do konce volebního období. A takže si myslím, že se prostě musíme vrátit k té otevřené debatě a je otázka, jestli vlastně teda se chce řešit tady problém příspěvkovek a toho, že prostě i Ostrava nemá státní příspěvkovku a táhnou to ty města, tak jestli se chce řešit skrze tohle, to, nebo prostě vyloženě převodem, a nebo tak. No. A jinak za mě teda samozřejmě, za nás ta mentalita je vlastně i podobná i u toho Národního plánu obnovy, a to je prostě jako, jak zajistit to, když stát na sebe přebere tady nějakou další správu kulturní infrastruktury, což já nejsem proti, tak jaká je prostě záruka toho, že ty peníze v té kultuře zůstanou a nebudou prostě přesunutí někam jinam. A je to prostě vlastně na nějakou větší debatu, abychom si jako nepomohli v tom, že ta dobrý, a já třeba chápu, že prostě jako by za vás to asi nehrozí, nebo máte ten pocit, ale abychom prostě jako na stát nepřevedli 500 milionů na příspěvkovku a ty peníze stejně šly prostě na investici někam jinam a ta kultura to v Brně bude vlastně úplně 0-0. Ale prostě jo, tak jako my tyhle ty věci víme, pokaždé, když někdo přijede samozřejmě do Brna, taky slyší a myslím si, že prostě ta jakoby cesta praktická k tomu je z tohohle udělat jako hlavní téma kultury v předvolební debatě, a pokud prostě to má na sebe vzít stát, což asi by nějakým způsobem měl, otázka je nakolik, tak se ministerstvo musí navýšit rozpočet prostě. No. A to 1%, o kterém se bavíme už prostě na několik let, tak opravdu mají všechny strany, ale samozřejmě jakmile si pak všichni sednou do té vlády, tak ta kultura prostě zase znova zmizí, a to se vrací k tomu, co jsem říkal o tom společném lobby. No. Takže je otázka, jak tohle zajistit, aby prostě třeba kultura se z toho udělala téma, což samozřejmě ale prostě třeba pro tu kulturu nebude tak důležitý, protože to týká vlastně dvou měst především. Jo, takže prostě je otázka, jak tohle zajistit. To jsem toho řekl mnoho, ale vlastně jakoby všechno tohle to víme a
jsme, jako my té debatě se nebráníme. Myslím si ale, že to je spíš více jako debata politická, než debata mezi ministerstvem kultury, který o tom ví, ale reálně má prostě jako nějakých 12 miliard, protože přijdou na církve a vyhrabat z toho 500 miliardy a zvlášť v této krizi prostě není možný. To je jako za nás. No. Děkuji moc krát a děkuji všem za otázky, které se nám tady pěkně rozjeli. Prosím vás jenom, pokud ještě budete pokládat nové, tak zkuste tam napsat, zda je adresujete panu radnímu nebo panu Bakulemu, případně obou. A já se přesunu k další otázce na Marka. Vím, že bychom asi udělali takový blok otázek na tebe a pak třeba blok otázek na Jakuba. Takže dotaz na pana radního. Jak ředitelé městských kulturních příspěvkových organizací reagují na akční plán v kultuře? Zapojí se do jeho realizace? Berou ho za své představitelé velkých kulturních aktérů brněnské scény nebo jim ho budete muset naštít? Děkuji za tento dotaz. Jak jsem již zmiňoval na začátku, tak ten akční plán procházel připomínkováním, jak odbornou veřejností, tak jej připomínkovali i ředitelé příspěvkových organizací a všichni poslali nějaké svoje připomínky. Někdo si vlastně víceméně jde úplně jako jiným směrem než někdo jiný, jo? Nechci teďka úplně jako zacházet do detailů, ale každý má nějaké svoje připomínky. My jsme se ty relevantní a ty, co jsou uskutečnitelné, do toho plánu snažili zapracovat. Teďka jsme to poslali ředitelům ještě jednou zpátky, než to půjde úplně do rady a do zastupitelstva. Takže nám už posílají nějaké další připomínky. Samozřejmě, pokud bychom chtěli jako 100% souhlas všech ředitelů, tak ten akční plán asi nebude nikdy. Musíme to i nějakým způsobem metodicky vést, ale samozřejmě snažíme se v co největší míře spolupracovat a tam, kde je to možné, tak ty připomínky tam zapracovat, protože samozřejmě ten dokument potom bude nejenom pro tu nezřizovanou scénu, ale bude se týkat i té zřizované, tak aby jsme nějak ukotvili ten rámec těch věcí, které děláme. A to asi tak z mé strany. Takže připomínky od ředitelů, ano, máme. Někdy jsou i protichůdné od každého ředitele, třeba jako každý ředitel to vidí třeba jinak, proto říkám, že asi nejde ze 100% prostě vyhovět všem, ale snažíme se to tam zapracovat. Díky. Tak tady mám dvě otázky, které jsou velice podobné a míří vlastně na možná trošku rozpor mezi těmi škrty, co jste tady představoval a nějakými novými akcemi, které v letošním roce, protože v příštím roce se mají konat. Tak já přečtu ty otázky. S příchodem nového vedení města vznikly nové festivaly. Proč? Teď se ukazuje, že přestože se ještě řádně neuskutečnili, už se kvůli nim krátí rozpočty jiných. A obdobná otázka, jak se staví město k podpoře brněnských hudebních i divadelních festivalů v roce 2021, respektive dalších významných akcí, jako například Ohňostroje. Bylo by pochopitelné, kdyby konání festivalu bylo odloženo, a to z důvodu záchrany, respektive přežití jak zřizované či nezřizované kultury v Brně. Jaké jsou priority magistrátu města Brna? Jo, tak proč vznikají nové akce, tak asi míříte hlavně k festivalu Trutnov, případně pod Mese. Tak musím říct, že festival Trutnov, tak ten jsme měli přímo v programu a vzhledem k tomu, že máme rezort kultury, tak logicky se snažíme ten program naplnit. To znamená to jako, a nemyslím si, že jednou, když jsou už nějaké akce, že by žádný jiný vznikat jako neměli. A zároveň nekrátíme peníze kvůli novým projektům, ale krátíme peníze kvůli koroně. Ty projekty vznikaly v době konjunktury a podařilo se nám ty peníze navýšit z jiných prostředků a nebylo to na úkor nějakých dalších akcí. Takže proti tomu bych se vyhradil, že to je na úkor něčeho. A zároveň z pohledu rozpočtu, přestože ty akce ještě neproběhly, tak musím říct, že už jsou jako z pohledu rozpočtu ne nové, ale staré, protože jsou zasmluvněné z minulého roku a došlo tam už k vyplacení nějakých částek, na základě kterých už byly smlouvaní nějaký další umělci. A teď jako si nemůžeme teďka v půlce říct, tak a jo, teď už na to kašlem a vlastně utopit ty peníze, které jsme do toho dali. Zároveň to nejsou nějaké jako úplně
totálně horentní sumy ve srovnání s tím, co tam případně byste viděli i v té prezentaci. Jo? Takže jsme navyšovali i ostatní položky. Takže to tak k těm asi festivalům, co bych měl, a zároveň i ty festivaly, které se můžou zdat nové, tak i ty vlastně teďka nějakým způsobem ty rozpočty také snižujeme. Takže to je tak za mě. Co se týče vůbec jako obecně těch festivalů, tak je to přesně tak, že my jsme si i s řediteli těch příspěvkových, i s dalšími organizátory, tak nějak jako se snažili právě škrtat tam, kde to má jako podle nás největší cenu. A z mého pohledu ano, já vidím prostě větší hromadné akce, minimálně v první polovině roku, za rizikové. Zároveň musíme říct, že už jsou některé jako docela rozjeté a daleko a už tam byly zahájeny nějaké jako přípravy. Takže taky nejde úplně všechno jako hnedka ze dne na den zrušit, ale například, když mění třeba divadelní svět, tak víme, že prostě už teď víme, že proběhne v nějaké jako střídmější formě. Jsou některé další akce, které je možné, že prostě neproběhnou vůbec. Teoreticky se to může právě týkat typicky tady těch ohňostrojů nebo dalších podobných akcí. Takže tam to jsou právě přesně ty věci, kde se snažíme brát. A nikde teda není samozřejmě psaný, že proběhnou i ty velké festivaly, které tady jako byly zmiňovány. Jo. Takže takhle zhruba k tomu. Nevím, jestli jsem na něco nezapomněl. Jo, prostě některé festivaly ano, budou odloženy, některé budou přesunuty, některé se prostě uskuteční v dalších letech. A ty, které jsou z vašeho třeba pohledu nové, tak z pohledu rozpočtu již nové nejsou a byly částečně už prostě rozjeté na nich práce a je potřeba říct, že byly zahájeny v době konjunktury a prostě bylo to z navýšení a teď se nějakým způsobem musí uskromnit všichni. A když si srovnáte ty grafy, které jsem ukazoval, tak stále v roce 2020 jsme v provozních výdajích výš než třeba v roce 2018 celkově. Děkuji. Další otázka od Zdeňky Kujové. V krajích proběhly volby. Jaká je nyní spolupráce a koordinace města s Jihomoravským krajem právě v oblasti kultury a nutných šetřících škrtech? A jaké jsou tvoje, případně naše další kroky jako města? Jo. Oni proběhly volby, nicméně docela dlouho trvalo, než proběhlo ustavující zastupitelstvo a teďka se tvořily různé komise a vůbec jejich sestavování. Takže ano, volby proběhly relativně dávno, takhle jako z tohle pohledu, nicméně prostě to ustanovení těch radních a těch komisích proběhlo. Samozřejmě řešíme kulturu, kde bychom měli mít stejně jako na městě předsedu kulturní komise, takže tam jsme jako v úzkém kontaktu. Co se týče rezortní, tak tam to bude mít stan. Zatím se s něma baví takhle zprostředkovaně, se bavíme přes ty naše lidi, co tam máme my. A samozřejmě chystáme se bavit i do budoucnosti. Jsou tam některé věci, které je potřeba řešit urychleně i hned, přestože například kraj víceméně seškrtá veškeré individuální dotace, tak některé věci potřebujeme, aby tam byly zachovány a má to například vliv i na potom dotace ministerské. Jsou tam i nějaké historicky nějaké dohody ohledně financování třeba velkých institucí brněnských, které mají nad regionální význam. Nicméně ta debata prostě je taky docela poměrně složitá, protože nejenom to město, ale i ten kraj těch peněz bude mít mnohem méně, než jich měl. Nicméně ta komunikace probíhá. Věřím tomu, že ta spolupráce bude dobrá. Díky. Mám tady poslední dva asi dotazy na tebe. Související vlastně s tím nepoměrem financování příspěvkovek a zbytku kultury. V případě, že by se podařilo větší spolufinancování Národního divadla z ministerské úrovně, část peněz, které jste avizoval, že zůstanou v kultuře, zůstanou pouze v příspěvkových organizacích nebo je šance navýšení částku na financování nepříspěvkových aktivit v brněnské kultuře?
No, to je takový trochu porcování medvěda, který ještě jako není chycený, jo. Ale samozřejmě bych byl rád, kdyby tam byl prostor i pro tu nezřizovanou scénu, ale jako to je prostě teďka jako předjímání. Ano, pokud by nám zůstalo prostě více peněz, tak stejně, jak to máme v programu, že ten nepoměr je opravdu veliký a že bychom ho chtěli jako zmenšit, tak tím směrem bychom se rádi vydali, ale prostě teď asi nemá cenu porcovat něco, co nemáme. Díky. A pak ještě jeden dotaz z Facebooku. Zastaralý model příspěvkovek je v Evropské unii nepochopitelný. Výrazně efektivnější je nezávislá scéna a ta trpí hlubokým podfinancováním, zvláště v Brně. Transformace je nutná, ne převedení odpovědnosti na Prahu. Proč nejde radnice touto cestou? Já bych to možná doplnila. Je nám jasné, že prostě VKI v tuhle chvíli neexistuje. Uvažujeme, nebo mohli bychom uvažovat o nějakém jiném typu transformace, nebo prostě čekáme na VKI a tlačíme Národní divadlo v Praze? Tak samozřejmě i to by byla cesta, ale například toho VKI. Ale prostě jakékoliv debaty prostě tohohle stylu, tak zatím byly zahrané nějak jako do autu. Takže ano, těch cest je několik a souhlasím s tím, že prostě transformace by si to zasloužilo a že nezřizovaná scéna by mohla dostat více prostoru i finanční podpory. Děkuju. A teď je tady hodně otázek týkající se právě toho jako neschváleného, neexistujícího zákona VKI. Já nevím, Marku, ty jsi o tom mluvil taky nějak, nebo jenom Jakub? Tady jsou otázky na hlavně míru výhodnosti zákona o VKI pro zaměstnance. Takže to bude na Jakuba. Asi jo. A no to je právě to, jo, vlastně jako jestli někdo prosazuje VKI, tak právě měl jakoby říct, jaký bude dopad, jo. Za nás je to prostě tak, že ta logická obava je, aby pak prostě se v těch dopravní kulturní instituci samozřejmě nestala nějaká jako zásadní profesionalizace, kdy všechny prostředky budou prostě top managementu, což prostě se v některých státech stalo, v některých prostě ne. A záleží na tom, jak to bude nastavený. U nás je to prostě i obecnější téma těch příspěvkovek, přesně toho, jako je to pořád moderní instituce, jsou prostě dobře nastavený, no většina lidí řekne, že ne, prostě jaký je efektivnější, nebo kde je ten balanc mezi tím, že stát prostě tu příspěvku zřizuje a musí ji nějakým způsobem kontrolovat, zejména ekonomicky, a mezi tím, prostě tím, aby tam byla nějaká kulturní nezávislost a svoboda a nemohlo se stát to, že prostě někdo ze dne na den odvolá ředitele bez vlastně udání důvodů. Že? Tohle se je potřeba vybalancovat a tak asi jako vlastně jak dlouhodobě je to třeba. No, já bych neřekl, že v České republice, ale ve světě třeba vybalancovaný v akademické sféře, kde prostě samozřejmě jako výzkum, věda, výzkum si jede naprosto nezávisle, ale je tam ekonomická odpovědnost prostě, ale u nás vlastně třeba ta akademická sféra si jede vlastně hodně nezávisle a je otázka, jestli tohle to zřídit i v té kultuře, kde prostě ta veřejnoprávní kulturní instituce není jenom o financování, a byť prostě to více zdrojový financování je naprosto zásadní věc a netýká se jenom státu, ale třeba i krajů. Ale je otázka prostě toho, jaký to bude mít dopad na organizační struktura právě na zaměstnance. No. A za nás právě bylo dost opatrný to, jestli ten dopad ne, že by nebyl jako třeba nějaký, ale jestli třeba nebude i negativní. A proto říkám, že je potřeba se o tom bavit a myslím si, že to téma těch příspěvkovek se toho týká podobně. A stejně se týče prostě toho, jak jsou zřizovaný. A je to prostě nějaká širší debata, která si nemyslím, že to je prostě jenom o tom více zdrojovém financování. A jestli právě někdo je jako pro, tak prostě může naházet na hromadu ty argumenty. A já se rád znovu vyslechnu, jo, rovnou říkám, že vlastně mám o tomhle nějakou obecnou debatu, když jsme to vlastně jako otevírali na začátku a pak jsme se k té konkrétní debatě prostě o jednotlivých paragrafech všem nedostali, protože prostě na to nebyl prostor a tím pádem to nebyl můj pracovní úkol. Jo. A to téma jsme nějak jako vykopli a jsme ho uzavřeli, protože to bylo na konci zima 2019. A tím jsem, myslím, že jsem nějak odbavil teda to VKI, ale budu rád, když někdo bude chtít třeba upřesnění, tak to napíše do těch otázek a týká se to vlastně těch příspěvkovek tohle. A
potom, co znamená status umělce, no, a to je otázka, že jo, a mezinárodně to prostě není jednotný, v Německu a všude jinde, tak prostě může být podstatný sociální zabezpečení, ale jsou vlastně i státy, který, a pokud získáte status, tak vám tak řeší daňovou zátěž, řeší prostě to, a jakým způsobem máte nárok na nějaký příspěvky na školení, třeba prostě i při poklesu příjmu, nebo aby to nějakým způsobem chránilo mladý umělce, nebo umělce, kterým poklese z ničeho nic příjem, tak aby vlastně měli nějaký polštář během let, což bychom viděli, že tady v krizi by byl naprosto jako zásadní nástroj, kdy samozřejmě jako všichni víte, jak vypadá kultura, že klasický zaměstnanecký poměr prostě tam není úplně ten hlavní typ úvazku a je problém, že ty lidi propadávají vlastně tou sítí toho sociálního státu, nemáte o nich přehled a vlastně přesně jako nevíte a samozřejmě jako kultura obecně k tomu přidává to, že většina ať už kulturních institucí nebo profíků, tak prostě nemá velký finanční polštáře, což v té krizi je prostě dvojitá smrtící kombinace toho, že prostě vám rychle dojdou prachy a nikdo vám nový nedá. A pak prostě nějakým způsobem, když ten stát tohle z toho chce řešit, tak je to pro něj administrativně náročný a chcete dávat OSVČ nějakou kompenzaci, vlastně jako nevíte, kolik lidí se vám přesně přihlásí a jak to přesně vypadá, musí vám ty lidi prokázat, že opravdu jako neměli jeden autorský honorář ještě ani ne vlastně jako OSVČ, tak jeden autorský honorář za rok někde, to jsem měl vlastně i já dokonce jednou, asi za 1500 vlastně tady u vás v Brně, takže vlastně jako abych se vlastně o 60 tisíc nemohl hlásit já a nějakým způsobem to prostě je pak administrativně náročný a pokud se vám přihlásí 2000 lidí, musíte zkontrolovat 2000 žádostí, kde samozřejmě ministerstvo kultury si myslelo, že tím, že to vlastně jde nad rámec té zřizované kultury a my na to nemáme vyloženě legislativní rámec a je to v gesci ministerstva průmyslu a obchodu, který tradičně má i lepší vyjednávací pozici s ministerstvem financí, tak to vlastně bude o mnoho víc bezproblémový, ale teď vidíme, že vlastně je nutný se toho víc schopit a budou prostě to hodnotit i lidi z příspěvkovek, abychom to vůbec byli schopni zvládnout. To asi jako tu situaci všichni víte. A, takže bez toho statusu umělce, bez toho, abychom měli nějaký přehled, bez toho, myslím si, že s tím i souvisí věc, kterou jsme neřešili, a to je prostě nějaká struktura oborových asociací, a že prostě ta pomoc v Německu nejenže je mnohem větší, ale je mnohem efektivnější, protože de facto Němci to nasypou na oborové asociace, řeknou, domluví se s nimi na tom, jaký jsou podmínky distribuce těch peněz a oni to udělají za ně, jo, a udělají to efektivně a rychle a ty peníze se prostě dostanou tam, kam mají a podstatně rychleji, což je v té krizi zásadní. A takže to znovu prostě otázka o tom, a jaký status by měl mít umělec, jestli má mít speciální status, my si myslíme, že jo, protože prostě to není jako jenom i o tom, co znamená umělec pro společnost, ale čistě prakticky, a že v rámci sociálního státu nemůžete mít skupinu, která je prostě naprosto mimo všechny sítě. No. A žije z autorských honorářů a potom prostě není ani vyřešená třeba druhá kariéra umělce. Tak pro mě takový jako balíček všech těchhle z těch věcí, a který pak jako si nálepkuje status umělce. Otázka, jestli prostě má smysl se u toho bavit o nějaký snížení daňových zátěží a tak dále. A to je teda, si myslím, že jsem se nějak jako zkusil shrnout, co je status umělce nebo co by měl být. Znova je to prostě na nějaký jako větší debaty, protože každý stát to má zajištěný jinak. A je otázka, co je ten největší problém v té České republice, jestli je to prostě existující sociální zabezpečení nebo prostě něco jiného. A jak se zapojí kraje do strategie kulturních kreativních odvětví? Jestli tam budou i menší města. No my zítra máme vlastně jako nějakou konzultaci, kde jsme se snažili, aby tam byl z každého kraje aspoň jeden člověk, a tak snad ty informace předají dál, a i kdyby ne, tak ta strategie bude, nevím, během 14 dní asi na stránkách Ministerstva kultury k veřejným připomínkám. Pošleme na každý odbor kultury v kraji o tom informaci, takže budou mít šanci to sdílet po svých kanálech. A snad prostě jakoby tato informace se dostane ke každému, kdo by měl zájem si to přečíst a nějakou připomínku nám poslat, za to budeme rádi. A rovnou říkám, že ta mentalita té strategie je taková, že prostě během 3 let se maximálně snažíme nastavit prostředí, který je schopný tuhle oblast podpořit systematicky a rozvíjet jí a málo jdeme na úroveň jednotlivých odvětví, abychom řešili, jak budeme podporovat třeba český design. Jo? A protože dokud nemáme to prostředí a ty lidi, kteří jsou schopni tohle udělat, tak nemá smysl to moc řešit. A to samé se týká gamingu, dokud ministerstvo kultury a nemá prostě lidi, kteří by tyto oblasti rozuměli, tak těžko může přemýšlet o nějakých dotačních programech a nebo řešit, jestli vlastně vůbec ty dotace někdo potřebuje.
Ale jako jsou tam cílené programy vlastně národního plánu obnovy, ale který jdou spíš jako na širší spektrum, protože typicky si myslím, že vlastně jako gaming má právě podporu, teda potřebu na to síťování, na to, aby se mohli setkávat jak mezi sebou, předávat si znalosti, tak vlastně mít nějaký business to business pitch meetings, ale vlastně není nutné to udělat úplně jenom pro gaming a může se týkat prostě všech těch odvětví a je to psaný obecně. Takže ta možnost bude prostě, myslím si, že to bude ku prospěchu, a protože aby se tohle povedlo, tak bude stejně nutná spolupráce prostě lokální samospráv se státem. A jedním z těch našich cílů je vlastně, aby to naopak ty lokální samosprávy zohlednily a jsou tam třeba i nějaké peníze na lokální mapování, tak vlastně se rovnou může říct, jak smysluplně se to dá využít. A to byla nějaká druhá otázka, co jsem si vypsal. A já jsem si udělal nějaký seznam, ale nemyslím, že se něco nepřibylo, nebo si netočím v kruhu. Jak se daří prosazovat návrhy Národního plánu obnovy pro kulturu a kulturní kreativní odvětví? No, jak se do toho můžou zapojit města a kraje? No, můžou se do toho zapojit masivně a to je právě potřeba. Jo. Zatím vlastně všechny ty větší aktéři, kteří reprezentují územní samosprávy, asociaci krajů, sdružení města a obcí, tak mají takový jako vyčkávací, mně teda přišlo, jo, a to nějak jako je z mý strany, a jak to vidím, mají takový vyčkávací postoj, samozřejmě jako kritizují to, že byly zapojený málo, ale vlastně čekají, nakolik se ten národní plán obnovy bude rozpadat vlastně na tu nižší úroveň a nakolik to budou prostě jenom jako celostátní projekty, které samozřejmě jako pak budou v některých regionech, ale vlastně tuto územní dimenzi nemá. A vlastně tím pádem to řeší nějak jako souhrně. A já si myslím, že prostě už je pomalu na čase začít prostě jenom řešit jenom ten územní dopad té kultury, který dneska tady přesně řešíme u vícezdrojového financování, u příspěvkovek, to, že ty peníze nejsou. Tak možná prostě jako bez ohledu na ostatní oblasti Národního plánu obnovy je dobrý lobovat skrze tyhle ty organizace, aby se přihlásil čistě k té kultuře prostě v Národním plánu obnovy. A tam není vlastně jako nějaká velká, ano, je možné, že to za nás odehraje vlastně Evropský parlament, který chce 2%, což by znamenalo o miliardu navíc, což samozřejmě ta miliarda na 3 roky, tak dneska jsme si řekli, že prostě byste potřebovali jenom 500 milionů v Brně, že? Ale je to prostě něco. Ale vlastně jako nemůžeme čekat, že to celý za nás odehraje Evropská unie, kde ještě prostě bude vyjednávání mezi komisí, parlamentem evropským a Evropskou radou, která zastupuje ty státy. A pokud prostě chceme mít čistě kulturu a nejenom kulturní kreativní odvětví v tom národním plánu, tak to prostě musí vzejít jako souhrný lobby a územních samospráv a všech možných organizací v kultuře a toho ministerstva kultury, který to teda vlastně předloží, ale ne pro sebe, protože ty peníze by prostě měly jít krajům a obcím. A tím je to prostě, jako rovnou říkám, že v tom národním plánu obnovy teď máme asi o 100 miliard víc projektů, než dostaneme peněz, takže spíše tendence škrtat. Za nás jako je to obecně jenom boj o to, abychom ty 2,5 miliardy, které jsme měli jako přislíbený v nějakém vyjednávání, tak abychom je dostali. A k tomu bojovat prostě o 5,7 miliardy navíc a je extrémně složitý i čistě politicky, protože jsme z menší politické strany a národní plán obnovy připravuje MPO. Mentalita ohledně přínosu ekonomického do kultury a důležitého sektoru zaměstnanosti v České republice je dlouhodobě prakticky nulová. A i z pohledu ministerstva financí to všichni víte. Takže to prostě bude nějaký mix prostě politického vyjednávání, který nemusí být jenom o politických stranách, ale může být prostě o jiných aktérech. A dobrý je možná, jako kdyby si tady kulturní obec se rozhodla si nadraftovat dopis, který by napsala premiérovi, vicepremiérovi a spojili se tam všichni aktéři, ale vlastně já to jako nechci dělat někde zákulisně z pohledu ministerstva kultury, abychom psali dopis a pak po to hledali vlastně jako podporu a ministerstvu kultury, když vlastně jako asi by to mělo smysl, ale přitom je to vlastně jako nefér jednání a mělo by to vycházet zevnitř té kulturní obce a měli by se vlastně všichni ty aktéři na tom spojit a jednat mezi sebou. A nedělat to nutně, nebo samozřejmě jako je super, když pošlete prostě za asociaci divadel, za Českou hudební obec a všechny ostatní prostě jednotlivý dopisy, ale myslím si, to nemá takový ten efekt, jako kdyby ten dopis měl prostě extra dlouhou přílohu. A za nás je prostě jakoby za ministerstvo možnost tyhle aktéry se třeba víc propojit, nebo jim říct, že vlastně jako
mají stejné zájmy a není to vlastně jenom lidi v kultuře, ale jsou opravdu ty lokální samosprávy, ale myslím si, že prostě Hospodářská komora a pro nás byl dlouhodobě skvělý partner, co se týče kreativní sekce, která vlastně jako poměrně jasně chápe ty problémy, nemá nějaký šílený ambice a nechce vlastně jako si utrhávat peníze pro jednotlivé svoje oblasti, ale bere to holisticky. Za mě skvělý svaz průmyslu a obchodu, má jako ambivalentní vztah, obecně to jako oblast chce podpořit, ale zároveň, když nás jako kulturu zařadili do digitalizace, tak se obávají, že vlastně jako kultura odebírá digitalizaci podniků, což tak samozřejmě není. A kultura je v digitalizaci, nevím, zvláštně zařazená administrativně, čistě nemá to nějaký jako větší smysl, tam jako ty digitalizační věci jsou a kreativní odvětví s ní jako jasně souvisejí, ale není to prostě tak, že by odebírala, takže si myslím, že i tohle z toho, jako jsme jim vysvětlili na nějakým posledním jednání a vlastně v zásadě jsou proto, aby tam ty věci byly, ale každý trošku kope za jinou část a pokud se bude řešit, že Svaz průmyslu chce kreativní vouchery, Hospodářská komora chce transformaci fondu kinematografie, jednotlivý oborový organizace chtějí prostě investice do živého umění, a města chtějí investiční prostředky na instituce a prostě někdo ministerstvo kultury chce svoji transformaci, která je nutná, tak vlastně tady to nevede podle mě k efektivnímu cíli toho, aby se dostali nějaký souhrnný prostředky a nezískáte nic navíc. Ta odpověď vždycky bude, ano, je to skvělý, ale je potřeba podpořit i jiné věci. Jo. A to je asi jako moje velká tady litanie nad přípravou Národního plánu obnovy, ale právě to jako pozitivně, protože pokud vlastně získáme těch 2,5 miliardy na 3 roky, tak to ministerstvo vykopne kompletně novou oblast, která je prostě nutná, jsme 15 let pozadu za Evropou a má obří potenciál pro Českou republiku a třeba to povede i prostě k nějaký jako změně mentality ohledně role kultury v hospodářství a ten její přesah prostě se společenský a umělecký role prostě a kulturní i sem. A teď nevím, jestli teda ještě jsem jako opravdu vyčerpávající odpovědí a neodpověděl i na něco jiného, ale asi... A děkuji za tohleto výzvu. Já myslím, že nás poslouchá hodně třeba zástupců různých tady organizací, asociací, tak třeba někdo se toho chytne a něco vytvoří. Je tady ještě takový možná doplňující dotaz na ten status umělce. Jak daleko je práce na statusu umělce a jak ministerstvo vnímá tuto potřebu, respektive má nyní motivaci či možnost tuto věc prosadit už v příštím roce? No, já jsem právě v mezičase se snažil dohledat nějaký přehled, ale asi není veřejný o prostě materiálu obecně co je status umělce, aby to nebylo jenom na mém vyprávění, ale asi to je možná nějaký náš materiál vnitřní. Ale obecně prostě máme přehled, řešíme, který z těch jako možných cest se vyplatí a chceme otevřít veřejnou debatu. Možnost prosadit to v příštím roce si myslím, že je nulová, protože to je legislativní změna a myslím si, že prostě a tomu brání dvě věci. A první je, že sněmovna má obří legislativní dluh. Prostě hrozí nám tady infringement z Evropské unie, protože neplníme ani vlastně netransponujeme směrnice, je tam plno vlastně jako je tam plno zákonů. Se tam vrší i kvůli tomu, jakým způsobem prostě začala pracovat. A navíc jako čistě prakticky vidím ten klasický rozpad sněmovny do naprostého chaosu v tom předvolebním roce. A to se projevuje nejenom jako na super hrubým vzdě a na všech ostatních věcech, ale vlastně jako na nějaký trochu nepředvídatelnosti a většinou prostě ty i předjednané věci v tom posledním roce v té sněmovně kolabujou a teď tohle to vlastně není předjednaný. A nemyslím si, že by se to vlastně, když si vezmeme nějakou jako timeline, že bychom to chtěli projednat třeba veřejnýma konzultacema, i kdybychom byli jako nějak super rychlí během 3 měsíců, a tak to prostě jako se nedá stihnout. Ale myslím si, co se dá udělat, je vlastně jako říct tu shodu na tom, že to je nutné a obecně věc a dá se dát prostě do Národního plánu obnovy, který nemá mít jenom investice, ale i reformy. Ty reformy především prostě požaduje Evropská komise, která zjistila, že všichni chtějí peníze investovat, ale nikdo se nechce měnit. A Česká republika jich má extrémně málo. My vlastně jako ministerstvo kultury jsme jako jedni z mála, který je předkládají. Jediná další reforma podle mě je stavební zákon, který samozřejmě bychom možná byli radši, kdyby se nepřijal. A za ministerstvo kultury nějaký jako tý, no, záleží na té podobě, ale tam to je přesně jako na té nevyspytatelnosti sněmovny. A kde asi jako to vypadá, že ten zákon má většinu, že jo, co se týče hnutí ANO a ODS, ale otázka je, v jaký podobě prostě projde a je to jedna z těch mála reform. Ale vlastně jako my ty reformy, pokud se jde do Národního plánu obnovy a navážou se na ně nějaký peníze, což u toho statusu umělce prostě určitě budou velký prováděcí náklady i třeba pro MPSV a mělo by smysl tam prostě jakoby tu reformu spojit s financováním, tak by to vytvořilo pro tu budoucí vládu nějaký závazek, protože ten Národní plán obnovy funguje tak, že si ty projekty všechny předfinancuje stát, vláda,
a peníze dostane až po tom, co splní ty jednotlivé indikátory a opatření, které slíbilo. Což by tady v tomhle případě znamenalo legislativní změny ve smyslu přijetí statusu umělce. A už by to byl nějaký závazek pro českou vládu, že prostě v nějaké podobě to přijmout musí. A bylo by to prostě do budoucna. A pro nás je to takováhle jakoby nášlapná mina podobě i dalších opatření o tom, aby se vlastně ty věci dokončily. Ale myslím si, že tam jako není takový problém, že třeba transformovat státní fond kinematografie vlastně chce asi jako každá strana, každá vláda a není to jako nějaká třeskutá otázka. Ale myslím si, že to bylo dobrý. A já si prostě nemyslím, že se to dá stihnout. Jo. Třeba jsem pesimista, ale prostě mám pocit, že se prostě nedá stihnout, to samý je prostě veřejnoprávní kulturní instituce a pokud to v té sněmovně už teď neleží a jakože neleží a muselo by tam ještě být v nějaký takový tý podobě, že to vlastně chce 140 poslanců z 200 a tady o tom prostě slyšeli dva podle mě. Díky moc. Ještě poslední otázka, která se tady teďka objevila k tématu zařazení kultury pod digitalizaci. Je prostor ve vyjednávání s MPO, aby kultura byla samostatně a ne pod digitalizací, nebo je to zavřené a neprůchodné? No ono je to vlastně, jo, to je super otázka, když se použijí takovýhle kliše. A my jsme se na to taky ptali, kultura byla původně v oblasti věda, výzkum, inovace, protože vlastně kulturní kreativní odvětví jsou jako součást inovačního ekosystému. Aspoň my to teda všem tvrdíme a oni nám to odsouhlasí vždycky. Ale vlastně myslím, že si to jako doplnění toho inovačního ekosystému inovačního ekosystému České republiky, aby to nebyly prostě jenom čistě technologické inovace, ačkoliv technologické inovace jsou i v KKO, ale prostě i nějaký další estetický a tak dále. Ale pak nás na poslední chvíli přesunuli do digitalizace, protože tam je velký průnik, ale vlastně všechny tyhle pilíře jsou něco čistě administrativního. Vznikly na základě hospodářské strategie, která není schválená ani vládou, ani ničím, která má sice svoje pilíře, ale vlastně byly to nějaký spíš jako nějaký prostor pro organizační setkání. A nemusíme se na to orientovat, Evropská komise je od nás nechce, ta prostě čekala jednotlivý komponenty, to, že to máme v této oblasti, je taky znova pro ně jednodušší, protože můžou mít meeting, který se týká čistě digitalizace a tam řešit jednotlivé podrobnosti v těch komponentách. Ale zároveň si myslíme, že vlastně jako výjimutí kultury samostatně a se nikomu do toho nebude chtít a zároveň vlastně bychom jako ztratili nějaký přístup na jednání, protože bychom vlastně nebyli zahrnutí v té meziresortní debatě, která byla v rámci veškerých komponent. Seděli bychom si někde sami a asi by to nevedlo k tomu, že bychom získali nějaký peníze. A vlastně to vůbec nebylo od začátku na stole, protože s kulturou se nepočítalo a naopak jako kultura se vlamovala do těch rámců té hospodářské strategie. A teď vlastně v tom, že už ten dokument byl předložený do mezirezortu, už to předložili i Evropské komisi, tak je podle mě minimální šance začít měnit strukturu, ale vlastně to není potřeba. No. To, co je spíš jako nebezpečný, nebo já si myslím, že je nebezpečný, je to, že vlastně ta kultura má strašně oblastí, které by se daly rozložit mezi komponenty ostatních rezortů, je tam přesně část digitalizace, jsou tam prostě věci, které by mohly řešit s kulturní regionální infrastrukturou MMR a podobné věci, ale vzhledem k tomu, že všechny ty komponenty jsou silně rezortní, a tak si myslím, že pokud to prostě nebude za to bojovat ministerstvo kultury na jednom místě, tak to prostě není schopný udržet nějak. Otázka je, jak to dopadne i tak. No. Ale je to dobrý nápad, řešili jsme to, ale vlastně jako jediný, kdo o to stojí, jsme my a vlastně nikdo aktuálně nenapsal MPO přesně takovýhle ten dopis s 30 podpisama o tom, že by ta kultura si měla být samostatně a měla mít minimálně 2%, ale vlastně mnohem víc, protože tam jsou i ty kulturní kreativní odvětví, které jdou nad rámec a je tady vlastně nějaký jako obří dluh v této oblasti. A navíc je to prostě, ta kultura má obří výhodu toho, že ta my prostě víme, že ty peníze dostaneme od Evropské unie zpátky, protože ty projekty jsou všechny připraveny, jenom na to nejsou finance, že ta kultura je dlouhodobě podfinancovaná. U ostatních prostě oblastí je to vždycky tak, že to má poměrně optimistický časový rámec a je otázka, jestli to stihne, nebo minimálně se nějaké oblasti našly. A to je vlastně to, co teď probíhá, to vyjednávání, který projekty vlastně nejsou dostatečně připravený na to, aby se jako škrtly a tím se škrtalo těch 100 miliard. Ale na který oblasti těch výsledných 180 bude další boj. Jo, tím chci říct, že jestli prostě se škrtne nějaký oblasti projekt, protože není připravený, jestli náhodou nahradí jiným projektem ze stejné oblasti digitalizace nebo tady prostě ministerstvo financí nějaký sanování daní. Děkuju.
A vrátím se teďka opět k tématu VKI, protože je ta otázka na Marka. Nejdřív ještě přečtu spíš takové vyjádření. Myslíme si, že chybí kultuře peníze, k tomu není nutný vznik VKI. VKI bylo pro zaměstnance cestou zpět, a vůbec neneslo jistotu větších financí. Pracovně právní vztahy byly na bodu nula. A teďka otázka na Marka. Návrh VKI umožňoval zadlužení, vznik anebo zánik dceřiných společností. Navyšoval platy ředitelům, ale nebránil nijak rozpuštění uměleckých souborů. Z toho byste neměli obavy. Já si nemyslím, že v zájmu nějakých ředitelů dělat tady ze zaměstnanců otroky a navyšovací platy. Je pravda, že VKI na rozdíl od příspěvkových organizací má volnější pravidla než příspěvkové organizace, ale myslím si, že tam jednotliví ti zřizovatelé samozřejmě dospějí k nějaké asi dohodě a měli by dospět k dohodě i ve vlastním zájmu i s vlastními odbory. A je na těch zakladatelích, jestli například nechají prostě ty platové tabulky, jaký jsou, nebo nějakým způsobem upraví, ale myslím si, že nikdo nemá zájem na to dělat prostě ze zaměstnanců v kultuře otroky. Ano, pravidla jsou volnější, ale je na těch zakladatelích, jakým způsobem by to založili i po dohodě prostě se svými zaměstnanci. Takže jako já bych se toho nebál. Je pravda, že prostě každá změna prostě ne všem je třeba jako po chuti a nejsou třeba úplně ani připravení, ale myslím si, že tohle bych se jako nebál. Samozřejmě je potřeba s těmi zaměstnanci komunikovat. No a potom si můžou samozřejmě všichni jako určit, co, jak naloží třeba s motivačníma složkama, což momentálně funguje na bázi nějakých jako osobních příplatků, protože ty joby, které jsou tam pro ty, kteří tam přijdou vlastně noví a nemají zkušenosti, tak to jsou jako více ne srandovní peníze, za který by to nikdo jako nechce dělat a potom se to řeší nějakýma osobníma motivačníma příplatkama a to si myslím, že je jako špatně. A že ty podmínky se dají nastavit tak, aby byly výhodné, já si myslím, že peněz právě potřebujeme, aby to prostě ten současný stav je dlouhodobě neudržitelný a už byl už i před koronou a pokud tam bude možnost více zřizovatelů a prostě bude tam mít jasný pravidla, tak já bych se toho nebal. No, a to je vlastně jako právě ten problém, že ono prostě, ten důvod, proč se to prostě líbí některým jako typům institucí a některým úplně ne, no. A že vlastně, že si myslím, ano, prostě třeba divadla, tak tam jako je otázka prostě, jestli by to mělo nějaký negativní dopady, a než prostě někde jinde, ale právě to si u téhle plošnosti, nevím, u nás to obecně nevyříkalo, já teda jako, já bych se právě bál jako těch dopadů na zaměstnance, protože u nás odbory jsou slabý a oborové asociace nejsou kompletní, jo, co jsou vlastně jako ty, co kopou za ty umělce a je to prostě, neříkám, že to musí stát, jo, a samozřejmě většinou jako pokud jste rozumnej, tak není ve vašem zájmu ty zaměstnance prostě nějak jako odírat, otázka je, jestli by zároveň prostě pro ně to mělo smysl a jako by to něco zlepšilo pro ně, jo. Ale samozřejmě víc peněz prostě může znamenat víc peněz na platy zaměstnanců. Ale prostě ta světová zkušenost je, že se to prostě občas dělo bez sebelepší jako nějaký deklarace a že klasicky vám to prostě začne stoupat nahoru ty peníze a k vedení směrem a nic to jako neudělá pro ty zaměstnance a zároveň prostě my víme, jako, že česká kultura mimo tady ty instituce tak je strašně prekarizovaná prostě, jo, jakým způsobem se přistupuje k tomu, že prostě všichni jsou OSVČ, ačkoliv mají prostě jasně zaměstnanecký poměr a není to jenom prostě v kulturních institucích, to prostě v širší jako kultuře, to je prostě, jo, no, ČTčko asi nebudu zmiňovat teď kvůli tomu, co se děje v radě, ale prostě týká se to veškerých jako médií, prostě toho, jak začínají novináři a když je budeme počítat do kultury a je to prostě jako ty zaměstnanci tam jsou v šílených poměrech, protože nejsou zaměstnanci. A teď je otázka, jako samozřejmě, že asi jako jejich status se nebude měnit, ale jestli vlastně jako ta nevýhodná pozice
toho, kdo je zaměstnaný v té kultuře, se nebude převádět sem. A já si myslím, že to prostě jako se třeba dá nějak vyřešit, jo? Ale musí to prostě, je to jeden z těch jako hlavních problémů, který se musí zohlednit, nebo jedna z těch hlavních obav, která se musí vypořádat, abychom byli schopni tohle to zavádět, že to není prostě jenom o vícezdrojovém financování, ale o těch reálných dopadech. No. A myslím si, že prostě to souvisí i s tou debatou o tom, jak vybírat vedení těchto těch institucí a jakým způsobem prostě bude mít nějakou ochranu, což jako se překlápí do debaty o tom, aby prostě česká kultura byla nějaká progresivní. A abychom prostě měli tady ředitele, který budou dělat něco odvážného, nemusí se bát, že někdo odvolá druhý den, protože se to někomu znelíbilo. Že? A jo, takže si myslím, jako, že to je jako to nejhorší je v té kultuře obecně, když se tady dovolím poslední svoje velké zamyšlení, že má obří prostě dluh, že? A historický, legislativní, prostě památkový péče, jako nám to památkáři kdysi spočítali, že bychom potřebovali 2 celý státní rozpočet, abychom všechno opravili a i v národním investičním plánu, což není národní plán obnovy, ale v národním investičním plánu je 47 miliard na další roky, což prostě je stejně obří částka. A takže prostě co se týče památkové péče, co se týče legislativy, co se týče toho prostě dořešit, jak se rozdělala kultura regionálně a co se týče toho, že ta kultura už existuje ekonomicky, tak je tady obří dluh a ty věci se budou odblokovávat díl a zároveň prostě u nás neproběhla debata. Jo. A já to teda nevidím komplexně, protože té kultuře podle mě jako nerozumím úplně ze všech stran dost, ale tam, kde to vidím jasně, jsou ty kulturní kreativní odvětví, kde při veškerých debatách prostě ze zahraničí, tak všichni říkali, ty to máte vlastně v pohodě, tady ty složitý debaty o tom, jestli to vůbec patří do kultury a jsou 15 let zpátky a vlastně vy se nebudete muset hádat tak, jak jsme se hádali my doma, prostě za vás už to ten svět udělal. A první debata o státní kulturní politice prostě tak byla debata jenom o tom, že to nemáme dělat kulturní a kreativní odvětví. A ta debata pokračovala na dalších asi 10 místech a prostě je to ta temná stránka kultury, která se žene jenom za ziskem a kde samozřejmě jako tak podfinancovaná kultura má tu oprávněnou obavu toho, že když přijde další, prostě kdo bude potřebovat nějaký financování, tak zbyde míň. A to je prostě jako za mě příklad toho, že to jsou problémy, které se nesou z minulosti a nemyslím si, že to je jenom o dobré vůli prostě i budoucího ministra kultury a tyhle věci okamžitě odblokovat a je potřeba, aby se na tom byla nějaká shoda. Jo, prostě furt jako tady se budeme točit dokola, ale myslím si, že prostě by bylo dobré to téma otevřít a v nějaký, až budou všichni předvolební debatě sedět u pultíku jako jedno z těch hlavních a ať se vlastně ukáže, jestli teda ví, co to je, ale jestli je na tom i shoda a spojit to i s tím navýšením třeba rozpočtu ministerstva kultury, anebo prostě, nevím, no, a rozpočtový určení daní asi jako se otevře i tak a ta kultura by v tom mohla být taky nějak zohledněna, aby to mohli řešit teda prostě ty nižší samosprávy. Díky moc oběma. Vidím, že ta debata o VK je určitě důležitá a určitě si myslím, že ji ještě povedeme. Další otázka na Marka. Jak je na tom stavba Janáškova kulturního centra? Janáškovo kulturní centrum, jak všichni víte, tak je strategický projekt a za kulturu nebo kulturní infrastrukturu vůbec nejvýznamnější prioritou vůbec naší koalice a určitě jako za nás, jako za kulturu. Získali jsme v půlce června stavební povolení, což byl velký milník v této věci a věřím tomu, že tady dnes může Jakub Bakula za ministerstvo potvrdit, že stále má platí to, že máme nachystaných 600 milionů spolufinancování ze strany ministerstva kultury a máme potvrzené s krajem, že je tam 100 milionů kofinancování z kraje. Ten projekt je nejdál, kde kdy byl. Sami víte, že tam v minulosti hrozily nějaké soudní spory mezi architekty, co se týče výsledků architektonické soutěže, ty se naštěstí podařilo urovnat a i díky tomu se podařilo získat tedy v polovině roku to stavební povolení. Momentálně probíhají práce na dokumentaci prováděcí a budeme soutěžit varhany a bude se dělat akustický model. V příštím roce bychom rádi zahájili již tedy soutěž na zhotovitele a pokud všechno půjde dobře a nestane se už zase ještě nějaká jako další
Další nepříjemná věc, věřím tomu, že teďka prostě už jsme v cílové rovince, tak bychom mohli na začátku nebo v polovině roku 2022 začít tu druhou etapu stavět. Zároveň teda ještě musím říct, že probíhají teda jednání o směnu té jedné parcely, kde se nachází ta trafostanice s majiteli hotelu Internacional, a to by mělo být také v dohledné době oběma stranama odsouhlaseno. Takže to je asi k tomuto projektu. Tak já děkuju. A nevidím žádné nové otázky ani na Teamsech, a pokud se nemýlím, tak ani na Facebooku. Takže vás požádám, všichni sledující, pokud ještě máte něco na srdci, máte asi v podstatě poslední možnost se vyjádřit. Já vím, že na Facebooku to má zpoždění asi tak 10 sekund, takže možná chvilku počkáme. A jinak já moc děkuji našim hostům, panu radnímu a Jakubovi z ministerstva, a svým kolegyním, že nás tady podpořili zákulisí. A zatím teda tam nějaká otázka, no tady. Tady je vidět, že vlastně ta diskuze o VKI bude potřeba ji vést, ale sama to taky nevidím ještě tak růžově, když vlastně ministerstvo na ničem nepracuje teď. Tak. No ale něco se prostě stát jako bude muset, jo, protože prostě ta situace opravdu jako není úplně příznivá, pokud prostě si nemůžeme dávat 11 nebo 12 na to, který rok prostě procent jako do kultury. Jo? To prostě dlouhodobě nepůjde, a teďka, jak jsou ty veřejné finance na tom jako špatně, tak bych jako nerád stál prostě jako před rozhodnutím, jako pojďme zavírat buď domov pro důchodce nebo zdravotní zařízení nebo nějaký divadlo, jo, a vybírat si z toho, jako to bych jako fakt nechtěl být. Takže budeme muset prostě tu debatu s ministerstvem a i veřejnou debatu prostě vést, no, a my jsme to otevřeli tady na tom Národní divadle společně teda s Ostravou, ale samozřejmě to ještě budeme během toho celého příštího volebního roku, a s tím souhlasím s kolegou Pakulem, že prostě se to asi stane nějakým způsobem i tématem, nebo věřím tomu, že to stane tématem těch voleb, a věřím, že se nám nějakým způsobem něco z toho podaří dokončit. No. A samozřejmě tak, aby to nikoho neohrozilo. Já chápu ty obavy. Jo? Prostě já říkám, pokud bychom měli být jeden z těch jako spoluzřizovatelů, tak samozřejmě my budeme, nebo aspoň za sebe můžu říct, jako velmi hlídat, aby to nemělo nějaké jako negativní dopady, ale jakých tam bude víc, samozřejmě, tak ty debaty můžou být taky složité. No, tak jsem si dal teďka tak jako slovo, že jsem si říkal, že třeba mezi tím někdo položí nějaký další dotaz. Nevím, jestli se tak stalo, Pavlo, nebo jestli někdo... Stalo. Otázka, sama jsem na ní zvědavá. V jakém stádiu je klimatická výzva od brněnských kulturních organizací z března roku 2019? No, jako spoustu toho klimatu si myslím, že vyřešil ten COVID, jako jak se točička nelítá, necestuje a tak dále. Ne, jako vážně, tak my jako město prostě máme nějakou strategii snižování emisí, víte, že máme prostě nějaký dotační programy na zelené střechy a tak dále. Snažíme se chovat co nejodpovědněji k životnímu prostředí, protože tu situaci samozřejmě vnímáme, a i kultura může být prostě jako prostředkem upozornění na tato témata a i se tak jako běžně děje, no, takže jako tak asi. No. Tak ještě je tady jeden dotaz z Facebooku, ale na našem streamu asi. Proč neapelujeme jako město na ministerstvo navýšit finance na program a podporu divadel, nebo to je nějaký jiný název, ale
Proč neapelujeme? My apelujeme, že? My apelujeme, no. Tak já si dovolím teda ještě znovu zaapelovat. My samozřejmě apelujeme a apelujeme ve spolupráci s našimi řediteli. A ono se to někdy daří víc, někdy se to daří míň. Teďka jako sami víte, že i v tom covidu se podařilo něco prostě zase tam nějakým způsobem jako navýšit. Samozřejmě pro nás bychom samozřejmě vždycky rádi víc, ale chápu prostě i to ministerstvo, že prostě to procento tam furt jako není, jo. Takže taky to třeba není úplně jako jednoduchý, protože samozřejmě to, že apelujeme my třeba jako za profesionální divadla, tak samozřejmě každý apeluje za to svoje a ono se to musí nějak poskládat. To je stejně, jak když tvoříme prostě rozpočet my tady a teďka se někdo zeptá, proč tohle, tak vždycky prostě, když je to na úkor něčeho, já prostě když bude mít člověk jako výplatu 50 tisíc měsíčně, tak si může dovolit nějaký rozpočet, když takhle srovnám, a když prostě bude mít potom mu najednou klesnou příjmy na 20 tisíc měsíčně, no tak prostě bude muset, já nevím, odhlásit Netflix, nebo prostě nějaký takovýhle jako věci, jo, že se nemůže dovolit úplně všechno a máme to tak prostě jako všichni stejně. My máme teda jako tu možnost ty peníze jako nějakým způsobem získat jako o něco menší než ten stát, a taky se bavíme jako o jiných řádech, ale chápu, že i rezort ministerstva kultury to nemá jednoduchý s vyjednáváním prostě na vládě, protože těch vlčáků na toho medvídka je ze všech stran hodně. No. Tak no, a jo, a vlastně program na podporu divadel je vlastně jako jiná účetní položka rozpočtové kapitoly a prostě jestli to převezme to ministerstvo přímo nějaký příspěvkovky nebo prostě navýší program na podporu divadel, nebo se do budoucna přijme veřejnoprávní kulturní instituce a prostě bude to financovat takhle, tak vlastně furt neřeší ten problém těch nedostatečných financí. No. A ty prostě se vrací přesně k tomuhle zpátky, že ta kultura má dlouhodobě lobby nízký a je celkem vlastně je to, jako který minister tam sedí a tím se vlastně jako střádá i ten dluh vlastně dlouhodobě toho, co by mělo udělat. No. A jo, ale je to vlastně jedna z těch možných cest a vlastně docela dobrý nápad. Ale myslím si, že jako třeba na živý umění obecně jde teď vlastně jako z rozpočtu nejvíc, což trochu jako smazává tu kritiku toho, že jsme vlastně jako všechno dáváme do těch institucí, ale jako kdo jiný taky dělá fakt to živý umění. Jo. Ale to prostě furt to samý, to jste podle mě dobře docela řekl. Podle mě v té krizi největší problém není je u toho ministerstva kultury to, že prostě tu kulturu nikdo nechápe jako součást hospodářství. A pak vlastně jako je to ministerstvo kultury jediný, který vysvětluje, že opravdu i tam se jako děje něco a když se to zastaví, tak prostě přichází o peníze, že to není prostě jenom dotovaná oblast. No. Protože tady ta mentalita se nezměnila a o to má ten medvídek těžší a Netflix už odhlásil a všechno pirátí. No. Tak jo, děkuji oběma. A vidím, že nevidím nové dotazy, ještě to zkontroluju od kolegyň, ale asi nevidím. Takže díky vám oběma, díky všem sledujícím, že jsme to zvládli takhle nestandardně online. A budu doufat, že v příštím vydání 12. setkání Brněnského kulturního parlamentu se třeba snad už uvidíme i osobně. Takže vám popřeju teďka pěkný večer a pokud budete mít cokoliv, tak naše adresy znáte. Ještě nějaký dotaz? Ne. To je jenom dokument ještě k té klimatické výzvě. Naše adresy znáte, pan radní sdílel, na nás je to buď kultura@brno.cz nebo kulturniparlament@brno.cz. A budeme se těšit příště na viděnou a naslyšenou. Tak jo, díky. Já doufám, že někdy dojde i teda na tu kulturu ve veřejném prostoru a uskutečnění Brněnského kulturního parlamentu ve vnějších prostorech někde a že se brzo uvidíme. Protože tady, my se tady vidíme jenom my, co to tady moderujeme a nevidíme vás. A to je jako si myslím velká škoda, protože ten osobní kontakt je vždycky nejlepší. Tak.
Tak no. Já jsem teda dočetl ještě na svůj kontakt a připomínám, že si myslím, že vlastně teď bude období, kdy se budou pomalu přijímat ty strategické materiály a budou někde na webu Ministerstva kultury k poznámkám všech, tak budete mít šanci se zapojit a budu rád, když prostě to uděláte. A tak na to myslete. Díky. Díky všem. Díky. Zápis bude na stránkách Brněnského kulturního parlamentu. Pošleme vám to všechno mailem. Tak se mějte hezky, pěkný večer a nashledanou. Nashledanou, ahoj.